Chtěla bych moc poděkovat Františkovi, protože my mladí, jak se snažíme hrát a hledat tu svoji cestu, tak moc potřebujeme vědět, že to je správně, protože člověk neví. A František je ten člověk, který vždycky, když si s ním můžu zahrát, tak mě ujistí, že to je správně, co dělám, že hraju na ty housle. Takže děkuji Františku za to.